Čau, vítám tě u dalšího dílu MX Interview a dneska jsme přijeli za motokrosovým jezdcem a zakladatelem Hubička Racing Team Alexem Hubičkou. Čau, Alexi. Ahoj, zdravím vás. Prosím tě, Alexi, prozraď nám, kolik je ti let? Mně je 16 let. A jaký se účastníš Kuba Tury v tomhle věku? Momentálně závodím v třídě MX2 na čtyřstatní 250. Tak, dostaneme se k nějakým tvým začátkům. Jak jsi se dostal k motokrosu? A jak vypadaly ty tvoje začátky motokrosové? Tak, když jsem byl hodně malej, tak můj taťka jezdil vlastně na 125 kavě. A já jsem s ním jezdil jako malej na závody. A pak mě to chytlo jako úplně samotného, když mi bylo 10 let. A řekl jsem taťkovi, že bych chtěl začít jezdit na motorce. Hodně mě to jako zaujalo. A takhle jsme jako koupili první motorku. Byla to vlastně 65 KTMka 2009. No. Kolik ti bylo let v té době? 10. 10 let a začínal si na 65 teda. Ano. Byl taktní. Co se týká nějakých těch prvních tréninků a první jízdy, jak si vzpomínáš na tu první jízdu? První jízda to bylo vlastně, jsme přivezli motorku z Prahy, někdo ji provával v Praze a tady jsem se svez v jedné hale tady u nás a hnedka jsem spadnul a bylo to docela dobrý, pamatuju si na to. Jakož 65 mám pocit, že už je zřazením, jak ti šla práce se spojkou a celkově jako zřazením? Jako v 10 letech už se to asi dá, ale ty začátky úplně nejsou vždycky nejlepší. No, jakoby myslím si, že jsem se na to dost rychle zvyknul a naučil jsem se s tím. A tohle bych nepovažoval jako za ten problém, co bych třeba jako se nedokázal naučit. Spíš pak tu jízdu, no, ta byla horší. Jednalo se spíš o nějakou techniku, máš teďka na mysli? No, byla špatná technika, furt je. A rychlost ještě taky nepřišla, ale od té doby, co jsem začal, jsem se určitě zrychlil. No. Byly to takový ty pomalý začátky, ale... A když jsi se začal vozit nebo jezdit na téhle 65, dostal se třeba nějakým závodům, který jsi absolvoval v téhle kategorii? Na 65 jsem měl vlastně jenom jeden závod, byl to závod v Polsku, byl to Baty MX Cup a to bylo v Olšině. A pamatuju si, že jsem tam byl nějaký 6. nebo 7. To je docela dobrý výsledek také na začátek. A to byl jediný závod, který jsi absolvoval jakoby na 65. Jo, to byl jediný závod na 65. Takže předpokládám, že pak přišel přechod na 85. Mm-hmm. Jak tenhle ten přechod vypadal a na jakou motorku jsi šel? Tak v prosinci 2015 jsem dostal k Vánocům novou 85 2016 KTMku už na velkých kolech a to bylo jakoby takový divný, protože jsem byl fakt hodně malej, ale hnedka jsem si na ní jakoby zvyknul a trénovali jsme a takhle byl ten přechod, no, na tu větší motorku. A na téhle motorce už si začínal teda závodit nějak aktivněji, počítám, jakých závodů se současnil v téhle kategorii? Nejvyšší závody, co jsem měl na 85, sice už to nebyla ta 2016, ale to jsem měl mistrovství juniorů český v 85, jsem měl na závodech v Oražďovicích a v Netolicích v roce 2018. Jak ses umístil na těchto závodech, jak ti to tam šlo? První závod byl v těch Oražďovicích, tam jsem byl okolo 25. místa, myslím, v jedné jízdě. A v Netolicích tam jsem bodoval v první jízdě a v druhé jízdě jsem byl na 17. místě, ale dvě kola před cílem jsem píchnul přední kolo a nedokázal jsem to dojet, takže to byla pro nás velká škoda. Účastnil se z nějakých závodů, jakoby, kde by se třeba nekvalifikoval, nebo těch závodů bylo určitě víc za tohle období? Jo, zatím jsem nejel žádný tak silný závody, že bych se nekvalifikoval. Jasně, že ta účast nebyla úplně tak nasekaná. A kdy přišel teda ten přechod na takzvaně velkou motorku na nějakých velkých kolech a co to bylo za stroj? No, na konci sezóny 2018 se mi povedlo přemluvit taťku, že už nepojedu na 85 a rozhodli jsme se koupit 125 KTMku 2019. Jednalo se stále o dvoutakt? Jo, dvoutakt, no. A na této motorce si začal objíždět zase nějaký větší závody, nebo to byly nějaký menší závody? Měl jsem v plánu vodit celý juniorský mistrák na té 2C, ale na prvním závodě jsem viděl, že na to nemám, takže už jsem se tam moc nehrnul. No. A k jakým závodům se teda dostal? Jsou i nižší závody, jestli nám povíš, jaký jsou ty závody nižší? A... Jezdil jsem k nějaký krajský přebory, pak nějaký úplně hobby jako závody a takhle, no, ale spíš ta sezona 2019 pro mě byla taková jiná, že jsem nejel nějaký seriál úplně celý na umístění celkový, ale jel jsem jenom závody a tratě, co se mi líbily.
A nebo kam jsem chtěla. Jaký se jednalo přímo teda jako závody? Jestli říkal jsi nějaký přebor a nějaký ty menší závody, klidně to můžeme tady zmínit, ať ti lidi vědí, kam se můžou třeba před podívat. Myslím si, že to byly seriály SMS Jižní Čechy, SMS Západní Čechy, SMS Střední Čechy, SMS Pardubice a pak tam je Motocross Cup, Nova Motocross Cup, BTMX Cup a teď mě nic jiného nenapadá už. Takže určitě dost věcí, kam lidi se můžou přihlásit a určitě si to zkusit. A v těchto těch jakoby nižších teda závodech, když to takhle vezmu, jak ses tam chytal, jaký jsi tam měl umístění a celkově jak ti to tam jakoby šlo? Ta první sezona na té 20 byla dost těžká pro mě, jelikož na 85 se nás vždycky na startu nebylo nikdy jakoby více jak 20 jezdců, jo. A jakmile jsem přešel do těch MX2, tak hnedka na prvních závodech jsem z toho byl úplně jako vykulený, že tam byl plný rošt jako dvě pade a pár dvác, no. Takže to bylo taková velká změna pro mě. A když jsi dostal teda nějaký impuls, že by si mohl přejít taky na 250 čtyřtaktní a trošku si ulehčit tu jízdu? To bylo teď na začátku loňské sezony, už jsem docela chtěl jakoby nějakou změnu. Dváca mě nebavila, nebo jako bavila mě furt, ale chtěl jsem změnu, zajímala mě ta dvě pade a když jsem se na ní poprvé svez, když jsem si ji půjčil od kamaráda, tak jsem věděl, že na té motorce chci jezdit. A víme teda, mluvíš celou dobu o KTMC, že jsi jezdil KTMku. Jo. Vím o tobě, že čekáš na novou motorku, ano. Jedná se o Gas. Ano. Všichni říkají, nebo hodně lidí říká, já nevím popravdě, jak to je, že se jedná o ochuzenou KTMku. Jak to vidíš ty a co tě přimělo přejít na tuhle motorku? Myslíš si, že to je i trend trošku, nebo... No, jak jsi říkal, ochuzená motorka, tak podle mě je to pravda. Určitě vlastně na té motorce je spousta prvků takových, když to řeknu, míst, kde se šetřilo oproti té KTMC. Jsou tam vlastně slabší braille, které jsou stříbrný řídítka a není tam přepínání map a Wayfuk SWAT je jiný, myslím, no. A jinak jsou stříbrný kola ještě. Co se týká nějakých internetových cen těchto motorek, tak KTMky se pohybují kolem, dejme tomu, 250 tisíc, tyhle crossový. A jak je to stále s tou motorkou? V jaký cenový relaci se to třeba pohybuje? Když je to ochuzená verze, počítají lidi, že to bude třeba levnější, je to tak? Jo, je to levnější určitě, ale teď nevím přesně o kolik. Jasně, já jsem měl na mysli, jestli jsme se dostali třeba pod 200 tisíc za novou motorku. Jo, tak to teď nedokážu říct. Jasně. Takže uvidíme, až přijde a kolik budeš muset dát. Teďka si prodal svoji motorku, se ti povedlo, takže jo. Je to super. Co se týká té motorky? Co všechno si dokážeš zvládnout na motorce udělat sám za servis a co spíš přenecháš někomu jako zkušenějším? Tak jakoby dá se říct, že nestydím se za to, co na motorce dokážu, ale určitě bych toho mohl dokázat víc, jenom jsem takový línej. Ale práce na motorce mě baví a dokážu si udělat takovou tu držbu na tréninku, jako je namazání kotoučů jako čističem brzd, namazání řetězu, jo, ovzdušnění brzdy, výměna kapaliny a tak. A pak co se týká jako servisu v garáži, no tak si dokážu vyměnit filtr vzduchový, filtr olejový a olej a nějaký ty předělávky, třeba si přendám plasty a tak a řídítka. No. Zmínil jsi tady ovzdušnění brzdy, což je myslím si docela velký téma pro lidi, kteří to dělají poprvé. Ne vždycky se lidem povede ovzdušit brzdu správně, měl bys pro ně třeba nějakou radu, jak to děláš ty? No, je potřeba to udělat správně. Jedná se mi o ten spodek, že jo? Tam se upouští nějaký vzduch, máš na to nějaký jako systém, že pomačkáš brzdu, upustíš, nebo víš, že každý to dělá jinak. A no, pomačkám pedál a povoluju a zase utahuju a takhle, furt dokola. Jo, a čekáš, jakoby, až vylezou všechny ty bubliny nejspíš. Mm-hmm. Jasně, že jakoby hodně lidem se to nepovede na poprvé si myslím udělat správně. Mně se to taky mockrát nepovede. No. Je to jakoby pak nebezpečný, že jo. Dobrá, to by byla motorka. Přejdeme teďka k nějaký tvojí přípravě. Jak často se snažíš, i když teď je to těžký v té zimě, jak často se snažíš připravovat na nadcházející sezonu? Tak co se týká motorky, tak když je to počasí, no tak se snažím trénovat. Teď v zimě tak dvakrát týdně bych řekl, jednou až dvakrát max a jinak jako v sezóně se snažím trénovat třikrát až čtyřikrát týdně i se závodama, takže to je co se týká motorky a co se týká jako mojí fyzické přípravy, kondice, tak to mám tréninky teď v zimě 6 až 7krát týdně. A když jdeš na tu motorku na nějaký ten trénink, kolik času třeba strávíš za ten den na té motorce? Protože vím, že někdo jde na trénink a udělá si prostě jede 3x30 minut třeba, ty, co jezdí mistráky a mají otrénováno.
Ale jsou lidi, co jezdí 10x po 10 minutách třeba. No jasně. Jak to máš ty? Tak většinou se snažím trénovat to, co se jede na závodech. A jelikož nejezdím mistrák, no tak tam ty rozjížďky nejsou ani tak dlouhý. Takže jedu seznamovací trénink, jakože na tréninku. Pak jedu nějakou kvalifikaci a pak první závod a druhý závod. A pokud ještě pak mám nějakou energii, no tak třeba nějaký jako vyblbnutí, no. Dostaneme se teďka trošičku k tomu tvýmu týmu, Hubička Racing Team. Ty jsi zakladatel, jsme se bavili. Ano. Jak tě napadlo v tomhle věku založit si tým a jak moc těžký je víc tenhle ten tým, co se týká i nějakých třeba schánění sponzorů a takovýchhle věcí? Tak já jsem měl vlastně svoji vlastní motocrossovou značku, jmenoval se to Hashtag na Sašu a chtěl jsem, původní plán byl vlastně takový, že chci tu značku co nejvíc viditelnit, takže mě napadlo si založit svůj vlastní motocrossový tým. A z této myšlenky vlastně jsem ten tým založil, jmenoval se Hashtag na Sašu Racing Team v loňské sezóně. A takhle mě to chytlo, že jsem se rozhodl s tím pokračovat, ale přejmenovat to. A ta moje vlastně značka, tu jsem nechal zaniknout a teď už se jmenuje jenom tomu svýmu týmu. A co se týká toho týmu, víme, že jsou jakoby velký týmy jako HT Group a takovýhle, které jsou na mistrákách. Co jako tobě jezdci přinese to, že máš vlastně jakoby svůj tým a že nejezdíš třeba pod někým jiným? Nebo tyhle ty kapy se dají jezdit i sám za sebe, no, že? Jasně. Tak mě baví vlastně ten kolektiv těch lidí, když tam jsme jako, dá se říct, jedna rodina, když to takhle řeknu. Jo. Jsme kamarádi, se vším si tam pomáháme a kdo co potřebuje, no tak třeba někdo to má jiný z týmu a takhle si to mezi sebou jako pomáháme se vším. A přijde mi to lepší, než jezdit jakoby sám. A docela mě to baví takhle pomáhat svým kamarádům a takhle schánět třeba pro nějaký výhody. Jo, já si určitě myslím, že tohle jako dávat dokupy nějaký ten tým lidí je určitě super. Obdivuji i tebe, jako, že jsi fakt srdcař, že do toho jdeš naplno i v tomhle věku. Co se týká teda toho tvýho týmu a obsazenosti těch lidí, víme, že jich je hodně, nebudeme jmenovat všechny, protože určitě bychom jako zapomněli nebo něco mohlo by o to mrzet. Spíš nám řekni, co se týká nějakých tvých nejlepších jezdců v úvozovkách, jakou oni letos pojedou kategorii v motocrossu? Tak začal bych asi Filipem Pluškem. Mm-hmm. Filip je z Trutnova, jezdí na 400 450 KTMC a v sezóně 2021 pojede velký mistrák vlastně v kategorii MX1, pojede tam ale jenom nějaký závody, to bude na něm, a takže to je Filip. A dál bych pokračoval, tam máme Kubu Vidu ze Slovenska, který vlastně pojede na 400 250 KTMC, český a slovenský mistrák velký v MX2, ale ten český mistrák taky neodjede celý, protože některý tratě má hodně daleko. Mm-hmm. Tak ono Bůh ví, jak to celý jakoby bude. A co se týká i toho týmu, máte třeba nějaký, už bych to nazval, schůzky, kde se jakoby všichni třeba sejdete, nebo se ty kluci třeba mezi sebou ani tolik neznají? Určitě bude nějaká chvilka, kdy budeme všichni z týmu společně, bude to na týmovým focení, což mám naplánovaný asi na polovinu, konec března. Uvidíme, jak se to vymine s tím koronavirem a se závodama, ale chtěl bych to udělat, pokud budou závody v té půlce března, aby se to stihlo a tam se sejde vlastně celý tým. No. Pak v létě máme naplánovaný soustředění s Petrem Bartošem, trať ještě nevíme, to uvidíme, kde by měl být taky celý tým, a na podzim máme naplánovaný týmový focení taky. Já si myslím, že tenhle Peťan by vám mohl předat hodně cenných informací, co se týká jeho tréninku. To bude určitě super pro celý tým. Takže řekněme, že tvůj tým má 15 lidí. V mém týmu je momentálně 15 jezdců i se mnou. Jo. A jak moc těžký teda, jelikož jsi v roli toho lídra tohohle týmu, jak těžký je sehnat nějaký sponzory, aby si ty kluky mohl něčím zabezpečit, jakoby, aby se jednalo o tu týmovost? Jakoby z mýho pohledu je to velice těžký. A ještě jak jsem začal, zrovna když začal koronavirus, když to takhle řeknu blbě, že prostě ty sponzoři neměli ty možnosti dávat tolik těch věcí jako za normálních okolností. Takže to pro mě bylo velice těžký. Já jsem, když jsem začínal s tím týmem, tak jsem obepsal 100 firem. Okolo 100 firem a vyšlo nám jich asi 10. Uh-huh, uh-huh. Takhle to chodí jako normálně, to už s tím jsou zkušenosti, nebo ty různé firmy ti dají aspoň nějaký jejich produkt nebo slevu, což je určitě lepší než nic. To je jasný, určitě. Ještě zůstaneme u těch jezdců, který tam jezdí u tebe. Co celkově od těch jezdců očekáváš a
jestli máte nějaký cíle, které chcete hromadně dosáhnout. Určitě, ať jsme všichni spokojení a zdraví. A kluci makají, takže uvidíme jejich výsledky v sezóně a na ně nějak netlačím. Budu rád za cokoliv, co vybojujou a je to na nich. Ať makaj a výsledky budou. A co se týká nějakého oblečení, třeba poznají ty lidi, že se jedná o týmový lesce tvýho? My jezdíme oblečení značky Thor, který nám dodává pan Bruma. A naše dresy budou mít vepředu na hrudi natisknutý nápis HRT místo Thor. Mm-hmm. Takže kaloty budou Thor a dres bude takový náš, když to takhle řeknu. Jasně, takže hrd jako hrot, skoro bych řekl. Jo. Hrot na závody. Nakousl jsi to? Nějaký ty zranění? Pověz mi o nějakých tvých zranění, na který si nerad pamatuješ a jak dlouho tě třeba i zdrželi. Za dobu, co já jezdím motocross, se toho moc nestalo. Bylo tam pár otřesů mozku, i silnějších, i menších. A pak tam byla jedna zlomená ruka a nějaký pohmožděniny, jo. Jinak nic pořádného. Naštěstí musím zaklepat. To je určitě dobře, jako tyhle zranění jsou dobrý v téhle době, kdy ty doktoři toho mají asi dost teďka. Co se týká nadcházející sezóny, která teďka bude, nebude, to teda nevíme. Jaký máš ambice na tuhle sezonu? Jaký bys se chtěl účastnit závodů? Jak bys viděl třeba své umístění v těchto závodech? A jaký máš názor na tu situaci, která je, jestli třeba ty závody budou, nebudou? Tak podle mě závody budou a já mám teď jinou motivaci než jiný rok. Opřel jsem se do toho pořádně a makám, takže doufám, že ty výsledky přijdou. Chtěl bych určitě odjet celý juniorský mistrák. Doufám, že mě první závod neodradí. A hlavně být zdravý. Dobrá, super. Tak já ti moc krát děkuju za tenhle rozhovor. Jo, děkuju. A jestli chceš teda někomu ještě poděkovat třeba nějakému partnerům. Chtěl bych poděkovat všem našim partnerům a všem mým jezdcům, že to se mnou táhnou. Dobrá, já ti děkuji. Tak jo, tak ahoj.